25 je zde. Lopatka po lopatce, šroubek po šroubku. Vytvořit vodní kolo, které bude pohánět celou kovárnu a ještě provoz domů, trvalo Danielovi Hlobilovi rok a půl. Sám si ho nakreslil, jednotlivé kusy dotvaroval, sestavit a snýtovat díly dohromady mu pak pomohlo 10 kovářů. Pojď. Ještě. Jsem umělecký kovář a chtěl jsem si to vyzkoušet. Asi nejtěžší to bylo svrtat, aby to bylo přesný, ty díly. Ale to ani není tak o síle, jako o nějaké vnímavosti, koncentraci a přesnosti. Teď tady vlastně nahřívám nity na nitování vodního kola. Na co je důležité u toho třeba dávat pozor? Abych materiál nespálil a měl ideální teplotu ohřevu, aby se to pohodlně nitovalo. Ta práce, ta energie toho všeho, ten oheň, prostě to tváření té oceli, je to prostě pro mě naplňující. Už jsem viděl ty prvotní výkresy, tak mě to hodně jako šokovalo, do čeho všeho tady se vlastně Dan pouští. Až pro kolo postaví umělecký kovář základy, stane se novým srdcem Hamru, tedy kovářské dílny poháněné vodní silou. Tady na to byly zapojeny, já nevím, 3 stroje a poměrně s malým výkonem. A já těch strojů tady budu mít víc. Mám tady nejsilnější buchár, který má kolem 10 kW. Když Daniel Hlobil před 16 lety hamerský mlýn koupil, byla to zřícenina. Bez střechy a jen zbytky z ní. Přesto se do tohoto místa zamiloval. Mělo atmosféru a kovařina tady byla stále cítit, i když výheň jeho předchůdce vyhasla už zhruba před stoletím. Historickou stavbu opravuje sám jen za pomoci rodiny a kamarádů. Jedna z věcí, na co jsem se těšil, že si tady vyzkouším starý řemesla a klenby a různé věci, jak se dělají. Takže tady, a že tady byla taková možnost seberealizace, že to, co člověk má v hlavě, že to vlastně hnedka zhmotňuje pomocí stavění a stavebního materiálu. Dá se říct, že každá cihla i každý kámen mi tady prošel rukama. Dobrý den. Já to vždycky vidím z druhé strany, tak jsem chtěl vědět, co se tady jako odehrává, můžu. Teď už si mistr hned několika řemesel pomalu začíná plnit svůj sen. Jeho kovárna se mění na živé muzeum. Lidé mu chodí nakukovat pod ruce. Teď dělám kovaný hřebík zrovna. Jako budou lítat okuje, tak ať vás to nespadá. A už je to pryč, už to opadalo. A taky obdivovat propracovanost celého díla. Všechno to pojede časem přes řemeny, jo, tohle je transmise. A tady budou, jsou na tom kola různě a pak to časem všechno bude převedené. Nad našima hlavama budou hřídele, řemeny a bude se to rozvádět vlastně po celé dílně. Jsou třeba několik dní, kdy tady nikdo nepřijde a pak je den, kdy tady přijde 10-15 lidí. Zájem návštěvníků budí taky kovářova pracovní výzbroj. Jednak ty boty dýchají, nebo ty nohy. A potom, když na to něco těžkého spadne nebo na něco žhavého šlápnu, tak se v podstatě nic neděje. Za to ruce bez jakéhokoliv ostychu rád noří do žhavého už od 5 let. Kamarádi mu přezdívají čert. Tady je, já nevím, kolem 100 stupňů maximálně. Někdy člověka něco napadne, tak jsem to udělal. Tohle třeba ještě k tomu neladí ten tvar, ale tenhle tvar si myslím, že nemá chybu, jako aspoň z mýho pohledu. Daniel Hlobil už se těší, až Hamr dokončí a zase se bude moct naplno věnovat kovařině a lidem, které toto řemeslo těší stejně jako jeho. Iva Vodáková, Česká televize, Kanice.